Rádi byste si již toto jaro začali zvelebovat zahradu, vysázeli vlastní ovoce či zeleninu nebo trávili čas s přáteli při prvních jarních paprscích ve venkovním posezení? Tak právě teď je ideální čas na koupi útulné chaty, která vám nabídne odpočinek a klid od ruchu města. Za chatou se nachází již zmíněné útulné venkovní posezení s krbem, kotlíkem a udírnou. Veškeré vybavení jak uvnitř, tak také venku je součástí prodeje. Chata má podzemní patro, první patro a podkroví. Ve sklepě se rovněž nachází zásobník na pitnou vodu a boiler, kterým se v objektu voda ohřívá. V přízemí se nachází vstupní chodbička, přes kterou se dostanete do obytné části chaty. Kuchyňská linka se spotřebičí, jídelní kout a hlavní dominantou místnosti je krb na tuhá paliva, který vytápí celý obytný prostor. Vedle kuchyně se nachází koupelna, která byla v roce 2013 v chatě přistavěna a dále samostatné WC. Po schodech se dostanete do podkroví, kde celý prostor slouží jako odpočinková část. Pohodlně se zde vyspí 4 osoby. Chata má zateplené podkroví, ve kterém jsou nová plastová okna. Rekonstrukcí prošly také vnitřní rozvody, elektřina a vodoinstalace. Okolí chaty vám nabídne velké množství turistických či cyklistických tras, kousek je přehrada Olešná s velkým sportovním i rekreačním vyžitím, Frýdecký zámek, Fauna park a mnoho dalších míst k odpočinku. Pokud je vám chatařská kultura blízká a právě hledáte ten svůj malý kousek ráje, tak se znovu rozhlédněte a možná jste ho právě teď našli.